Ještě před pár měsíci platili Piráti za stabilní stranu s preferencemi kolem 10%. Nyní po dvou těžkých volebních porážkách a konci ve vládě stojí ale na křižovatce. Svůj ztracený potenciál se pokusí najít v opozici. Pirátky a Piráti včera večer potvrdili odchod Pirátské strany do opozice a dnes toto potvrdil i poslanecký klub. Piráti oznámili, že odchází z vlády, že ministři dají demise, že odejdou i náměstci. Zatímco ministr pro legislativu Michal Šalamoun podává demisi, šéf rezortu zahraničí Jan Lipavský si křeslo ve vládě podrží jako nestraník. Opouští taky svou pirátskou stranu. Vypadá to, že bude shoda, že zanikne post ministra pro legislativu, pak zůstávají dvě neobsazená místa. Mi přijde logické, že jedno by obsadilo hnutí STAN a jedno koalice Spolu. Já jsem ten svůj úmysl, aby Jan Lipavský pokračoval v mé vládě jako nestraník, jako kompetentní osobnost, jako odborník, konzultoval s dalšími třemi politickými stranami. A všichni tento krok podporují. Vláda České republiky pod vedením Petra Fialy pokračuje v podstatě dál, protože pro ní je to relativně kosmetická změna. Ona ještě může prezentovat, že zruší jeden nadbytečný rezort šéfa legislativní rady, že si vlastně konstruktivního člena Pirátů, bývalého člena, dneska už můžeme říct Jana Lipavského, nechala a že má stále 105 hlasů a bude se pokoušet u některých zákonů získat i Piráty, čímž bude demonstrovat jakoby ten konstruktivní tón. Z Prahy David Vozdecký, Teatry.